together like a glow. All my cares and hands about this love. Daddy was a good day. Not much to do but just play around. Yeah, it was a good day. I'm so glad the sun stay around. Yeah, it was a good day. Читайте, чули два є знімати до стану фінгерсу з тобою, так не дивати. Так, коли нам будуть неоправо, що на тому цінний. Мода дала варни, ахіро. Ну, мені зелено вже досить не єдно стані, зато розтокно, я тобі копірайт, хе-хе. Так йо, якось jsem si dneska připravoval skyversky, tak bych klidně dal i insiny, ale musel bych si ještě koupit nějaký kit. Přemýšlel jsem, jaký kit si koupit, ale jsem zapomněl, jaký jsem. Jo, tady je Pig Rider. To je jako mega dobrý kit, já si ho koupím. Dobrý. Pig Rider budem používat na insiny, je to mega dobrý kit. Tak jo, ale já bych šel teď na normál. Já jsem dneska hrál ráno s kámošem skyversky. Neuvěřitelný rage, neuvěřitelný. Opravdu ráno už nikdy skyversky hrát nebudu, když tam jsou prostě jaký kidi, že já se ještě nedostavím ani na mid a oni mě prostě se střelí snowballkama. Ne jako, že bych to dělal, ale jako oni to dělají víc, tak. To jsem nechtěla. Šine, tohle mapu nesnáším, tohle listy debilní. Říkám na tě, já jim to takhle skočím. A tohle. Nej se pokud... Tak pojď. Poslední život? Yes. Tak vole! Zase ten dofajtím stýkem v mnohem třídech je. To nemám rád. Jsem rád, že jsem po dlouhé době to postreamil, jakož jsem dlouho nestreamoval. Dneska už jsem reportoval 3 lidi, jako jsem ještě hrál s kabelky a oni tam furt posílali nějaký skim odkazy. A ráno zase hackera ze Skyverse. No jo, já jsem rád, že zase můžu streamovat, už mám sladký hlas, ale ještě jsem malinko toho nachlazený. Máš právo to pouštět. Tak, jo.
Díky Capku, že jsi mě hodil na mec. Tak Capek takový unlucky. Už to jsem dělal strašně pomalé. Tenhle Capek vyběhnu na něj. Ty vole. Dobrý. Ne, ne, ne. A škoda. Chtěl jsem ti ferky. Nemám. Chybí mi tady. Nevidím ho. Ještě jednou zapošlu. Ale to je příšerný, opravdu, jako to. Reálně, jelikož jsem dlouho nastreamoval, zítra bych taky mohl zapnout Minecraft a velmi problém, že tím jsem se zkazil svoje skore, takže teď je to takový jako no, že se nikdo nechodí, teď už bych měl svůj první info. Tak Capek, kde byl? Opravdu. Už jako tomu chybí, už nedostal ani followy. A jako tři diváci, nezlobím se, jsou tady tři diváci a to je nejdůležitější. Právě mi taky klesla pro popularita, což znamená, že mi trochu klesly staty, což znamená, že je to velký špatný. Jelikož tam, co jí zahří to, já teď na to nemám času, nemene. Já to dělám potom. Jakož jsem si zařídil nestreamoval, tak bez toho zařídit nebude a bez toho vzorbem budem 2 minuty, jako jsem smazal všechny klipy. Stáhnul jsem si CSko z specializou za 50 follows a snad tam najdu nějaký dobrý klip, abych to ještě trochu prodloužil, ale jinak jako to na 2 minuty, já se nebudu snad. To moje první best of, nic moc tam nebylo. Kdybych streamoval v září, tak by to jako asi šlo. Do září, no. No, spadlo mi kapesníky. Dívám na F a... Dívám to dobře? Ne, hlavně to bude. Jasně, jsem byl napsal Enko. Už to vidím. Takže... Furt stříhám přes debilní stříhající studio, teď to nemůžu předávat. Moc dobrý to. Já stříhám prostě přes automatický studio přes Microsoft. Jak už jsem doteď narozil nějaký dobrý studio. Oh! Ty vole! Tak s tímto bych se dostal do Gamers Direct. No, dělám si prdel. S tímto bych se dostal do Gamers Direct. Vrát tak jako z jednou IQ Play. Já skáču do voidu. Jako save mě to. To bylo bude sakra. Blizy nemám rád. Dostám se do endu. Tak pojď. Tak co je Capek na hovno? Tak to je opravdu je to ty. Rychle teď ty lomeno. Jsem nesl Ender mám. Lololol. Když mám kalhoty. No nemám. No listy, proč? WTF? Haló? Co to je? To jsem nechal na respawn. WTF? OK, hodně věc. Ale určitě, řeknu to takhle, když bych, tohle patří do best of září, ale já bych teď opravdu musel zapnout každý den jeden stream, aspoň 40-minutový, kdyby byl 11-20-sekundový flip. Teď bych jako už do best of září, teď už do best of září mám dva dobrý klipy z tohohle streamu zatím.
A jako to mi to zaplní jako 20 sekund, to jako ani vůbec. Takže opravdu to bych, aby bys to v září, tak musím streamovat každý den, což nevím, jestli to dám. Capek, teď tam šanci. Jej. Nomit. Capek s žávou. Nic vypínačka. Tak oni jdou dva capci, co to je? To jsem byl. A, druhý killer. A mám se to vyhrál, kdyby mě nešlo dva capci. Ježiš. Tak mě lootuje. Ty vole, teď potřebuji gepko. Saku, no tak. Ty vole. A tak já jsem moc vysoko, já se zabiju na fall. Tak jsem zabil. Tak se zabiju na Void. Tak jo, teď by tady už měl být i Andia. Není. Ne, je dobrý, je. Tak tohle jako je vrchol. Tak já si vezmu gapko. Musí Chiron česplejt. Dvě gapka asi jedno sněm. Jdem rushnout. Pojď mi dvajíčka, já se zabiju. Je capo. Na snowballi. A nevyužil, a využil ještě. WTF? Pojď capu, pojď capu. Tak já jasně. Pojď. Co bych dělal za to, abych tam snowball sestřelil, ha? Tak takhle on. Pojď. Pojď Nubko. Kam? Já není seru. Nikdo nic neviděl. Mám v party Endermana, protože ty mám spek. A to nejde. Vlastně jak to byl ty. Já jsem debil, já nevím. Endermana je mi to líto. Pokud ještě hraješ. Jenom insane, ne. To je pozdě. Hold. Asi máme gapka, docela hodně. A máme bloky za mě. To je přesně ten důvod, proč jsem hraju Skywalsky.
kempy na bázi Angel Mama. Které prvo? Trepku. Nezbyl ještě tři lidi. Já letu toho, který půjde proti Angelovi. Dua? Dua nevím. Můžu dát duely, ale Dua nevím. Dua se zase uvidí. Vyzkouším to trep. A ta trepka, tak vidí to. A uvidím Endermana. Ej. To není žádná šance, že bych tam spát. To klačnu a dobil bych ho. To tam nemá šance vyhrát. Musím spinknout do vody, aby to vyhrál. A ten cápík je tak natměný, že to nebude trvat ani 10 sekund, až ho najde. Jakou bázi, tak asi tak má Enderman. Tady je cápek. Tady je Enderman. To jsem nechtěl. Enderman kempí a cápek je... A cápek jde k Endermanovi. Jindě má vajce. A to si moc nepomohl. Ježiš, šejte má. Se dobe. Asi mi to spadlo. Ne, dobrý. Dělal duely, abych teď dělal duely. Ne, napočinu, ne. Jo, tak pak to nechám. Pak dáme duely jako duely. A pak duela. Bloky. To jen dám. To líbnout. No. Jupi. Uděláme asi dva. A pak já jsem teď na dva. Skyward slovy a dva. Double. Dáme Doubles Insane. Dáme Doubles Insane. Počkej mi kombo. Ne, vole, nepůjdu, vole. Kombo je moje nejméně oblíbená duelová minihra, která existuje. Dáme Insane, to se ti bude líbit.
Já budu jezdit na prsetit a ty tam mezi tím všechny vyfletíš. To by bylo fér. Ach, já čet jsem také rád, že zase můžu streamovat. Takže to se potrvá dlouho, pokud je tady capku. Tři diváci furt. Já vlastně prostě vybírám tu druhou vlastně, když stačí jim to. Já jdu rovnou na hanity. Co to vole? What up? Já jsem nic neobíral, co to je? No, slušný. Já bych byl normální. Kombo nedám. Ani nápad. U mě když kombo, tak jen přes mým batmout. Kombo si hraje s někým, kdo to umí. Já nechci. Bloky. Dobrý, nehraje menci, ne, já už jsem se bál. Let's go. Hopla. Dobrý. Ne, škoda. Dobrý. Tak Enderman vole, dělej něco, nehru s tebou jen tak pro sprzela, no jupi. Tak pojď, tak pojď. Pojď. Tak pojď. Tak capek, co? Tak capek, vtf, jsi mě zabil mama habu. Díky jako tryharder. Už jsi mrtvej? Yes. To prdele, vole. Typilní kidi. Podle mě nebaví mě to. Čete, vím, že jsem dlouho nestreamoval. Je mi to líto. A když se kouknem, tak někdo, tak jsem dneska přišel o 0 followů a dostal jsem 0 followů, takže to neexistuje. Ani minus, ani plus. A tak už mi ještě chybí nějaký úkol, tak se taky to budu muset dělat, takže stream bude ještě tak do půl. Tak Enderman. Jo, tak ty vole Enderman, nechci něco, nechci bloky. Dobrý, zvolám, měj se. Nečekám na tebe, já jdu hned to točit. Počkej, tak to chci spektratit disky moros. Kde je? Tady ten docápek. A
Dostal se z toho. Ty vole, ve dvorsky. To není špatný nápad. To není špatný nápad. Ve dvorsky jsem dlouho nehrál. Ale vůbec to budeš postoj, jinak to nehraju. Ale nejlepší, když si tady držím průměr ty tři diváky. To je jako důležitý. Fulvem se hledí spíš ty tři diváci, abych tím průměrně. A pak budem jenom bytíky. Hodně mě zajímá, kdo bude první člověk, který mi pošle donate. Nebo už donate, když mám se řízení měsíce zatím nic, tak mě to jako hodně zajímá. Let's go, jsme zelení. Já budu komber. Když jsem měl ani fast bridgeovat, hehe. Já budu se v postel a jdem na žlutý. Ale oni jsou vyplý. Co to diamanty? Než to, že Hypex se zrušil free look na Lunaru. Žil Aqua? Žil. Ty vole. Sapku. Ale rychle, ale musím rychle. Go fast. Co? No, škoda. Ty vole, Enderman, co jsi tam dělal? Žiješ ještě? Neži. Tak se hýbej, nestoj, běž. A dlouho jsem nebyl na Skyblocku, se přiznám, ale na streamu, jinak jsem byl na Skyblocku dneska před hodinou, před streamem. Skyblock jsem začal na streamech,
A od tohohle týdne, nebo od minulý neděle, jsem jako od minulý, až jako dávno, třeba před týdnem, jsem začal hrát zase Skyblock. Takže nevím, jestli to ještě budou streamy, ale začalo mi to bavit, bylo tam hodně updateů, už mám jako, už jsem nejsem nejhorší, mám taky nějaký to na videa. No tak pokud chcete nějaký video ze Skyblocku, tak dejte odběr na YouTube kanál Cyril, je v popisku na Twitch channelu, uvidíte to tam a můžu natáčet třeba, jak se dobře vydělávat na Skyblocku nebo jako různý věci. Nightbot to bodkuje, ale Nightbot to. Ani nevím, proč mám toho Nightbota, no, do mě začíná trochu srát. To jako zruším, aby mi někdo jménem Enderman nemohl měnit title i mého stavu. To se nemělo chodit. Lalalalalalala. Tyska. Ne! Jdeme na tohle dohrát, mám pro tebe takový překvapení. Ne, ne, nechci to hrát, nechci to hrát. Můžete potělit Bedvorská, kdybych se po dlouhé době vydal s váma na Skyblock. Poslední stream byl před 2 měsícema. Chtělo by to zase Skyblocky. A já z jednoho streamu můžu dělat 3 videa, anebo 1 video. Prostě buď to začnu na YouTube házet záznamy ze streamu. A jako můžu z jednoho videa buď to dělat 3 videa. Takže třeba tam budu hrát, nevím, 20 minut Skyblocky. 20 minut Bedvorsky a 20 minut něco random, z toho mám 3 videa, z toho drama, anebo prostě můžu hrát, anebo prostě můžu hodit zaznout ze streamu. Takže, jakož jsem nechci stříhat, tak dneska potom ve streamu se na YouTube objeví zaznout ze streamu. Neskočím, ještě jedno. Reálně jediný, kdo jsou vypnutý, jsou Pink a Red. A vyhrám 6 minut. Nechtěl. Nemůžu pokládat bloky? No tak to ani nebylo třeba. Ty vole, ne, sakra, já jsem takový vůl. Cápek, cápek, cápek.
Tak to na teba. Počkej, ja som si řekla, že to je nejaký jiný. Som tam chodil z medu vlastne. Yes. Odkud je tá cestička, ktorú som dělal tomu niekto z niečoho? No a tady. Z diamantu. Lolo. Je na to žlutý. A žlutý, že to vyplí. Ne, že jo. To bylo Vitam Install. Jakož nevidím, že jsou na baze, no super jsou na baze. On ho neviděl, on neviděl, on neviděl. Ten pik. Došel přes modý k zeleným. Modrý je cestičku ani na med. Proč se to svrstnout? Schodím pro dě. Chce se zvývolně. Yes! I'm so genius. Čete, klepněte to. Klepněte to. Poprosím někoho, opravdu je bota, nebo moda, tohle mi klipněte. Reálně tohle. Mám, tohle bych si už dovolil poslat do Gamers React. Jakož tohle bylo opravdu boží. Nevím, jak se mi to povedlo, ale tohle byl jako mega god play. A mega god play. Takže já to kliknu a posílám do Gamers React. Jakože opravdu tohle tam musím dát. Tohle tam opravdu musím dát. Je mi jedno, že mi to tam nevezme, ale chci se aspoň pochlubit, že jsem dělal něco takovýhleho. Opravdu jako tohle bylo mega. A tak to si dělal vodní terpku. Takže já po této hře si to jdu klipnout. Ono tak. Yes, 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 yes. Ničím, ničím, ničím. Takže jako po této hře čete. Či my máme nebo? Angel, vole, proč se líbí? To je to poslední. No. Takže čete, až dohrajeme tohle,
tak já si to jdu klipnout a jdu to hned poslat Gamers React, jelikož si byl to rád. Reálně, jako ale ono to jde, já to tam můžu poslat kvůli tomu, že jsem poprvé z toho v životě to, že jsem nešílel. Prostě jsem dal good play a nezačal jsem křičet. Takže tohle hochu dávám do Gamers React. Reálně, protože tohle tam opravdu to. Takže to já to sám nadám. A jako bombový. Opravdu bombový. Tak já bych chtěl pauzičku. A já se to jdu rychle to najít. Já jsem prostě král. Nevím, jak jsem tohle povedlo. Opravdu nevím. Lol, to vozí a ten nepříjem. Co to? Jen si slumím zvuk? Ale... nemůžu tomu uvěřit, prostě jsem tohle dal. Takže to já to sám nadal. No tady už jsem je vypl. Reálně. Jako ale ono to jde. Já to tam můžu poslat. To tomu, že jsem poprvé z toho v životě to, že jsem... To se stopnul. Může udělat větší klip. Není si to. Pokud já opravdu nevím, jestli jsem to uložila. Pokud se, jako mělo by se to uložit. A jako já jsem spocený už to, já mám úkoly, já mám spousta věcí. Teď vám všem děkuji moc, že jste dorazili na tenhle stream. Doufám, že příště dám taky nějaký takovýhle godplay a já vám děkuju a mějte se.